Čau, mám jenom Lutra, se mi dneska je to video, co jsem točil rok. A to je video, ve kterém se každý měsíc natočil nějaký své myšlenky, co jsem na YouTube zvládl. Takže pokud si dnešní video bude být, tak se samozřejmě hoď like, tak je odběr zvonečkem, aby vám neučil žádná další videjka a jo, jdeme na dnešní video. Čau. Teďkon právě. Je momentálně 1.6.2022. U vás je možná 1.6. Ale ne 2022, ale 2023, což je mega zajímavý. Momentálně na mém YouTube kanále je 700 odběratelů. Myslím si, že příští rok mi už bude 1000. Doufám, že jo. Už to mám. Já si na to takhle krásně posadím mobil. A jdu vám říct všechno, o čem přemýšlím jako momentálně. Momentálně vysvětlím tady na tomhle místě. Myslím si, že do té doby za ten rok, možná na 90% si myslím, že už budu bydlet tam nahoře, takže už tohle asi tady nejsem. Doufám. Jo, to nevím, protože teď děláme momentálně podkroví. Potom na čem přemýšlím, takže momentálně za týden vyjde 1.19 Minecraftu. Jsem zvědavý, jaká bude 1.20, protože 1.20 jsem zvědavý. Doufám, že to bude end update. Jsem samé mi odpověď. Jo. Teď mám fakt velký projekt. Třeba teďkon, včera úplně nevím, úplně jsme. Chutí, jsem začal dělat dubbing. Doufám, že příští rok, jako jsem dělal ve větši, protože to mě strašně začalo bavit, protože jsem před dnem říkal, a dneska na editu spoustu videí, za chvíli bude na výpravě další. By the way, když to natáčím, tak asi před týdnem jsem byl v Itálii, taky se 20 dní mám narozky, jsem velice šťastný, že mám narozky 14 let a to je tak strašně divný. Až tohle video vyjde, tak mi bude potom za 20 dní 15 let. Proč jsem tak starý? Jsem zvědavý, co dostanu k narozkám taky. Taky momentálně mám na Instagramu 400 followerů, mega dobře, se mi tam povídá s fanouškama a tak dále. To jsou vlastně všechny myšlenky za měsíc červen a tohle video bude velice dlouhé, protože pokud jedna část bude trvat 2 minuty a já ji budu dělat 12krát, tak to bude už trvat 24 minut. A nechci vás zdržovat a jdeme o měsíc dále. OK, právě uběhlo další měsíc a teďko je právě za měsíc 1. července. Jo, tady krásně vidíte datum. A jo, tenhle měsíc byl velice zajímavý, protože já bych řekl ještě spoustu. Příběhu. Právě skončil školní rok, takže ještě dostávají vysvědčení. Já jsem stal mega zajímavý vysvědčení, takže tohle vidíte asi na obrazovce. Sami najdeš to na Instagramu. Před rokem, jo. Dával jsem to na Instagramu. Ale co asi byl tenhle měsíc, jakože, jak jsem říkal minulý měsíc, že jsem trošku umíral, ale konečně se vracím, konečně moje číslo se trošku vrací, už jenom taky poklusavej nahoru, pomohlo mi spoustu youtuberů, třeba Peterino, doufám, že tenhle rok netačíš Peterino, že mám sdílet na Discordu a tak dále, doufám, že to děláš i tenhle rok. Ještě za chvíli pojedu, nebo za pár dní pojedu na 2 týdny, což u vás tak nějak bude, 2 týdny. A taky to byl můj předposlední tábor, protože příště mi bude 15 let a to už pro mě bude poslední tábor, což je negativní. Taky, ještě bych vás řekl pravdu. Tak jsem konečně udělal nový banner, mám nice. Taky jsem měl narozky a tak jsem se asi minulý měsíc ptal, jak se jsem dostal k narozkám, že jsem o tom věděl, tak jsem dostal nové křeslo a taky novou podložku na míč, jo. A doufám, že to ještě tenhle rok ještě furt máš samé. Jinak tenhle měsíc byl jako mega fajn, jako dařilo se mi na YouTube, vydal jsem konečně video z Itálie. A taky ještě lidičky právě teďko. Skoro dosáhnu 900 odběratů. Jsem zvědavý, jakkoliv budu mít příští rok, protože já jsem si, že tenhle rok bych mohl stěhnout 1000 odběratů. Tak jsem zvědavý, jakkoliv budu mít odběratů příští rok. Jestli třeba příští rok budu mít 1500, nebo to už se střáním, jo, samozřejmě, třeba 1200, to bude. A jsem zvědavý, jak to bude celý prázdniny, protože právě ve srpnu budu mít youtuberský sraz, takže jsem zvědavý, můj první youtuberský sraz za celý můj YouTube, když se potkáme s youtuberama, tak doufám, že to dá vyjde všechno, protože tu youtuberů už nějaký třeba neměli v ten čas, nebo měli nějaký rodiče, prostě problémy. Jsem zvědavý, jestli to krásně uběhne a budu mít youtuberský sraz první. Nevím, jestli u vás už vyšel před rokem. OK, to jsem zhrnul celý měsíc a jo, my se uvidíme ve srpnu. Takže lidičky, právě je zase srpen, polovina prázdnin za sebou a první, co jsem udělal, tak jsem konečně po 2 letech před pár týdnama jsem dostal Umba na YouTube. Kámo, jsem tak strašně šťastný. A taky teďkom právě chystám už streamování, už tady tak 4 hodiny jsem chystal 10-hodinový stream, tak doufám, že v budoucnosti samé se to povedlo vážně. Protože já to vůbec nevím, jestli se to vůbec povede. Dále můj YouTube kanál konečně přestal umírat. Prostě úplně můj YouTube kanál tak vybouchl komentáře. A já jsem strašně rád. Prostě teďkom YouTube fakt se mi daří. Taky jsem začal dělat fanarty pro lidi a jako mám mega dobrý. A hlavně teďkom přemýšlím o tom, že za pár dní to už jako vážně dám za peníze. Právě teďko tu vidu z vlogu z Polska, jo, takže konečně první vlog, který je s mýma rodičima, který musím samozřejmě zase zacenzurovat. A jo, tohle bude velice zajímavé, jsem zvědavý, co bude ve srpnu, protože už se zase blíže k youtuberským srazu. A jenom se stala strašná věc, že jsem asi tak polovina youtuberů oddělal. Ale mega se na to těším, a jsem každý den vynervovaný, víc, jestli to vůbec zvládnu, že je to 120 km, je pryč, jo, dobrý. A taky za týden jdu do Itálie, na Elbu, takže to bude taky velice zajímavé, to zase bude další vlog, prostě teďko budu non-stop editovat. A OK, to je asi všechno ze srpna, teďko
jdeme na září, kdy začne v školách, jo. Takže právě je září a právě jsem na chatě a dvám si teda mega dobré novinky v mém YouTube kanále. Jeden z nejhlavnějších, jak jsem říkal minule, že jestli se povede 10 hodinový stream, tak se vážně povedl. Fakt to bylo úžasný. Fakt jsem streamoval 10 hodin. Jedinou se mi stalo, že jsem se kusal Minecraft a prostě jsem musel vypnout stream. A jinak stream byl mega úžasný, všichni tam chodili, zkusili to do Google, že 10 hodin. Povídal jsem si tam a prostě bylo tam mega moc lidí. A taky furt teďko streamu aktivně každý týden. A taky jsem získal nových 1000 odběratelů. Konečně to mám, jinak zpeněžení, musím ještě dát pár hodin sledování. Nevím, jestli teda teďko za to rok ještě mám zpeněžení, ale jinak mám brutálně hype u videí. Konečně už mám 150 zhlédnutí, takové velké zhlédnutí už. Taky mi už došly přetočená videa, to jsem natáčel v červnu a teďko budu muset natáčet jako videa a budu mi to teďko strašně plný po chatě. Protože teďko budu vydávat každý den jako týden, na každý den vydávat 1000 odběratelů speciál. Takže budu muset rychle za pár dní stihnout Drop My Life, nový song a spoustu nových videí, které budou fakt úžasný. A tak ještě přetáčet budu muset na výpravy, ty dny jako budou velice zábavné, jak to všechno budu stíhat. A okej, to asi všechno za tohle krásné měsíc, konec prázdnin. Jako strašně bych chtěl už zase zpátky prázdniny, ale okej. U vás, když to vydávám, tak už za měsíc asi začnou prázdniny. A okej, jdeme na další měsíc. Čauky, teď koný měsíc, říjen. A myslím si, že ten měsíc byl velice fajn, prostě konečně začátek měsíce školního, kdy jsem prostě chodil do Erasimu, konečně jsem byl na první výpravě, kde jsem dělal první video. By the way, už moje videa z výpravy jsou strašně malé zhlédnutí, už nemají tak dobré, jak třeba na začátku. Nevím, jestli doteď natáčíš video z výpravy, ale ráně ostatní videa mají větší zhlédnutí než třeba to video z výpravy. Už jsem konečně vydal Drove My Life, krásný nový song, který měl mega dobré zhlédnutí. Konečně jsem ostříhaný, poprvé konec ze všech těch měsíců. Taky jsem si založil svůj druhý YouTube kanál, tam vydám takové vedlejší videa. Natačíš dodnes videa? Hej, jinak jsem strašně naladěný na to, že právě vyšlo před pár dáma video, které jsem natáčel před rokem a vyšlo až po roce. Strašně jsem naladěný na to, bych se teď zase ptal, je to prostě hustý zase zeptat po roce. YouTube je mega baví, jenom trošku mám teď problémy s nápady s videama. Prostě úplně mi dochází nápady s videama a prostě nevím, co teď chce natáčet, to je jediný problém. Taky zrovna ještě natáčím video, kde musím měsíc cvičit, takže se zvedám, jak taky dopadne. Se zrovna na měsíc jen, který mám žádné plány. Teďko chci ještě dělat video speciál za 3 roky, ale jinak potom, že mám žádné plány, ještě kromě videa z výpravy. Pak jenom mám plán ještě v prosinci, kdy chci dělat další Drove My Life a další songy, nebo jeden song, protože mi lidi dali 50 lajků, jak jsem jim říkal. A jo, jdeme na další měsíc. OK, další měsíc, teď je to listopad. No, co bych řekl za tenhle měsíc? Podle mě měsíc byl mega dobrý, konečně jsem máně udělal spoustu věcí, jako třeba udělal jsem mega dobré videa, udělal jsem video z výpravy, strašně dobré, jako podle mě mega dobré jako měsíc, jako můj challenge, co jsem říkal před měsícem, vážně jsem splnil, takže já jsem za to rád, že jsem zvládl takhle měsíc cvičit ještě. A tady tenhle měsíc byl takový hodně odpočinkový. Já jsem tady moc jako nechtěl dělat velké projekty tenhle měsíc, ale tenhle měsíc, jako tenhle listopadový, už bude mega dobrý, protože tenhle listopad chci udělat Drove My Life a taky nový song, protože dali 50 lajků, takže se zvědavý, jak budu zpívat, protože mám to ten song celý zaspívat já, takže už mám teď listopad na to, abych tady ty velké projekty dělal a v prosinci to vydal. Takže by the way, Drove My Life plánu, že udělám o Brawl Stars, jakže už Brawl Stars bude slavit už pomalu 4 roky, což je velice fajn, jako u vás už za chvíli 5 let za půl roku. Takže udělám prostě video, kde udělám celé shrnutí, co jsem v provku udělal, kolik jsem měl účtu a tak dále. OK, jdeme na další měsíc. Takže lidičky, právě prosinec a dva měsíc, co jsem na tenhle měsíc udělal. A jako tenhle měsíc byl asi za mě úplně ten nejlepší, co možná byl za tenhle rok. Udělal jsem klasicky nějaká ta videjka, teďhle poslední týden v měsíci jsem měl brutální hype, zvládl jsem 500 nových odběratelů a ty zhlédnutí jsou úplně brutální, neskutečný. Prostě ty shorty teď se začal více vydávat. A že jsem hypnul momentálně kvůli 1800 odběratelů, nebo skoro, jako už jsem si, že už tam za chvíli se problížíme, ale by the way, pokud nevíte, jaký jsem měl teďko hype, tak teďko tady ta čára jde úplně neskutečně nahoru, nechápu. A taky podle toho taky vidíte, že mám nový počítač, u vás už asi mám půl roku nebo rok už. Já jsem právě se ho poskládal minulý týden, kdy ten je brutální počítač, já jsem strašně za to rád a už začínám editovat na počítači, jako na tom se učím. Nedávno jsem se učil, jak senzorovat, úplně to neumím 100%, ale už trošku zedituji. Na počítači mám tady klávesnici, kterou teda klánocou dostanu novou, tady mám půjčenou. Plánoval jsem, že budu vydávat Drove My Life nebo songy, ale nakonec to vyšlo, že teď mě stíhám, můžu být na výpravu, ještě zase jedu, budou Vánoce a takové věci, takže už vám se stíhám, myslím, že už až další rok udělám. Taky nevím, jestli jsem o tom říkal, protože u vás je to sekunda, pro mě je to fakt jako reálný měsíc a reálně, já teďko natáčím Moon, že každý den natáčím videa, dokud se mnou nenatočí Moon, já už natáčím 2 měsíce rád. Nevím, jestli doteď taky samé natáčí, že Moon Day, nebo jsem se na to vykašlal. Jenom mám trošku problém, že je vymíšení songu, takže už možná za pár dní začnu natáčet každý den se stejnou songou, ale chtěl jsem to tak
jako uchovat, že jako jak, že budu mít každý den jinou songu, ale už jako mi dochází, chápete, se už tam využije tak 60 songů. Plánuju, že potom budu mít každý furt stejný Don't Stop, taková úplně oblíbená písnička Simina. A budu Vánoce, na Vánoce moc neplánuju dělat velké projekty, spíš budu vydávat tak jako jen tak sem tam video, asi dvakrát za týden jedno video. A je to hustý, kámo, už za chvíli tu bude půl roku, co tady non-stop, každý měsíc vám tohle říkám, to je fakt jako hustý, tak jo. Jdeme teda na další měsíc. U kritičky pravý leden a myslím si, že tenhle měsíc byl mega úžasný a myslím si, že byl brutální. Zaprvé jsem dal první short, který měl 100 000 zhlédnutí, což je úplně úžasné číslo. Taky jsem za 2000 odběratelů a taky dneska je nový rok 2023, což je taky mega hustý. Za tenhle měsíc jsem taky měl Vánoce, takže jsem prostě dostal kukajte novou klávesnici a taky tady nová světýlka krásná. Mám tady flexi brýlečky, úplně úžasný, kámo. Na to jsem se ještě více těšil, ty. A jsem zvědavý, co všechno budu stíhat za rok 2023. Teďko chci psát a předsevzetí, co všechno chci stínout za tenhle rok. Plánu, jako jeden z největších cílů, že ten do konce toho roku si dá 10 000 odběrů, to si myslím, že nemůže se stát, ale chci jako dát jako velký cíl, co chci udělat. Taky plánu, že tenhle rok chci udělat už více Draw My Life, protože jak jsem nestíhal ten předchozí rok. A ještě chci dát samozřejmě nový song, který budu já zpívat, protože furt ještě dlužím lidem, že za 50 lajků budu muset udělat naspívaný song mým hlasem. Pojďme teda do dalšího měsíce, což je únor. OK, právě je únor. A za tenhle měsíc jsem skoro nic neudělal, protože jediné, co jsem udělal, to, že byla právě výprava. Dva týdny jsem byl pryč, protože a pak jsem musel hodně přetáčet videa. A až na mega hezký vibe, jak to zase pokračoval. A na dvě úplně úžasné vlogy, které jsem se strašně nad ním brutálně moc pracoval. Tak jsem skoro nic za ten měsíc neudělal. A potom ještě, co jsem udělal, tak jsem začal dělat ten velký projekt. Takže to ještě dal měsíce nevydal a to asi všechno, co tam měsíc jsem udělal. Tenhle měsíc skoro byl jako skoro odpočinkovaný. Furt teda plánuju už několik měsíců posouvám ten Draw My Life a taky další videa, takže to bych někdy měl udělat. Doufám, že to udělám teďko na únoru, protože já to furt přesouvám, protože nemám moc jako tak času jako. A jo, ten měsíc únor, jdeme teda na další měsíc. OK, právě měsíc únor. Zase klasicky to, co říkal minule, že jsem chtěl dělat velké projekty. Samozřejmě, že jsem to neudělal, OK. Tenhle měsíc byl takový hodně odpočinkový, protože jsem udělal zase po další době zase pauzu. Taky se konečně měl nějakou novou spolupráci než Erasim, takže se rozhodl, jak už budu na střední školu, ale jo, už mám za rok, asi musím už potom dělat přijímačky. Až tohle video vyjde, tak už za půl roku, což je trošku strašidelný, já už se v 8. třídě, já už prostě nechci kam dát. Ale jinak na YouTube už mám takový větší hype, jak jsem měl dříve, ale za mě velice fajn klidný měsíc. A jo, jdeme na další měsíc. Takže právě je 1. dubna a já jsem na svém tajném kanále dal 100 000 odběratelů, jo! Ne. April! Nebo u vás není april, já vím, ale u mě je, jo. Ale jo, dneska prostě spoustu všichni si dělají srandu, nemám komu jako věřit. Jediný pocit, že v tento den jsem dvakrát skončil jako aprilovský. Tento rok jsem asi nic aprilovského nedělal. Ale co zhrnutí tohle měsíce, tak je to, že jsem si dal dvoutýdenní pauzu z toho důvodu, protože jsem programoval novou Ultra Obi dvojku. Nevím, jestli se to předchozí měsíc říkal, ale tenhle měsíc byl přesně rok od Ultra Obi jedničky. Takže jsem se rozhodl, že jsem udělat Ultra Obi dvojku, kterou jsem právě dokončil. A extrémně se mi líbí, jak mega se mi to povedlo, není tam skoro žádné bugy. Takže taková otázka pro sama budoucnosti, prosím, v tom, protože by to byla hodně hamba, že tam někdo koupil prémium a pak bys to neaktuzoval samé. A to je skoro všechno a prostě jsem se hlavně učil zprogramovat, bylo to docela náročný. A to se týče YouTube, tak jsem moc jako zajímavé neudělal, prostě klasicky jsem vydával videa. By the way, už jsem na 3900 odběratelů, takže už skoro dávám 4000 odběratelů. Furt jsem neudělal speciál za 2000 a 3000 odběratelů. Ale ty zhlédnutí jsou mega fajn, už prostě má nějaký klasický 300 zhlédnutí, pro mě úplně klasika. A pojďme teda na květen. Takže právě je květen a tenhle měsíc byl mega super. Za prvé jsem po delší době vyžadal ještě nový speciál. Byl to teda speciál za 4000 odběratelů, kdy jsem dělal top 69 faktů a s tím jsem taky odhalil můj holku. Ještě chci dodat, že na top 69 faktů jsem vymýšlel 2 dny scénáře, 3 hodiny v kuse jsem to natáčel a pak to 15 hodin editoval. Nejvíc už se za ten měsíc co byl, takže jsem se s ní konečně poprvé v životě potkal a taky jsem s ní točil konečně videa. Můj YouTube kanál taky začal máně hype, máně začalo mi přibývat strašnost odběratelů. To asi všechno, jdeme teda na poslední měsíc, což je červen. Pokud je poslední měsíc a což je červen, ale řeknu, co jsem tenhle měsíc zádl, mám krásných 4400 odběratelů. Tenhle měsíc jsem klasicky vydával spoustu videí. Teď se teda dlouho nic nevydal, protože jsem nemocný jako. Jak jsem před rokem začal dělat fanarty pro lidi, tak jsem začal i editovat pro lidi. Za peníze samozřejmě už jsem hned začal. Supercell konečně vydal novou hru a je to Squadbuster, protože moje nejoblíbenějších her jako se Supercell. Škoda, že to bylo beta, ale hlavně, že jsem se zahrál. Z toho jsem natočil mega moc videí. Mají ten týden jsem natočil asi 13 dílů ze Squadbuster. Ještě když tady tohle video vydám, tak ještě ty díly
jsem ještě nevydal a budu vydávat po celý ten měsíc. Teď budu se do dvou týdnů stínu přetáčet videa skoro na dva měsíce, jako protože už začíná tady to horší období nebo horší pro YouTube, protože to je léto, kdy jsem skoro furt pryč, takže musím přetáčet strašně moc jako videa, to jakože pro natáčení videí je to strašně šílenost jako přetáčet ty videa. Nevím, proč to už tady říkám, protože to je fakt jako něco, co a když vám to vydám, tak je to stejný. Takže to pro dnešní video všechno. V dnešní videu jste viděli mě ve 13 letech, když jsem měl notebook, editoval jsem videa na mobilu, neměl jsem tohle křeslo, až je strašně moc toho, takže pokud dnešní video líbilo, tak se samozřejmě hoď like, tak odběr zvonečky, aby vám neušel žádná další videa. Mějte se krásně u dalšího videa. Čus.